Ne, ty vole. Co? Ne, kámo. Kafíčko. Ty, papo. Lukáši, tady máš moje střižku a tady se dá má jezdit. Šipa pomíňání. Ty vole, koby. Takový, jestli to poklidí. A dá se tady jezdit, tady střižka normálně. Kámo. Si tady udělat nějaký parčík. Že jo, je ono na to video vypadá, kdyby byla jako víc jako světla, ale ne taková, že taková jako větší tmá, jakoby. No a jak vidíte tu další obrubu. Kámo, tady něco schořilo, ne vole. Jo, tady byla další střička. Ale bože, tahle střecha není už úplně stabilní. Za. To, ta střecha už není moc stabilní, jako. Na tom by se už nedalo jezdit jako prostě, ne? Mhm. No tady, kdyby se to dělá to vyčistilo. No tak, pohoda, sem no, vezmeš třeba rejl. No třeba. Takže pohledníme očima, jakoby jo. Tady vidíte pleši. Plešatej. Jo, a jdeme do zeolitu. My jsme lezli tam nahoru, kámo, už tam v životě nejdu. Tak jo. Na tam má pleš. Zeolitu nahoru, nebo do toho? A tam je barák. Tak ten komín, jo. Jo. Hej, to by bylo nejvíc pokud tam nahoru. Jako tady je taky dobrá střecha. Ale spíš tam to bude lepší, podle mě. Protože tady jakoby nic jako... Jo. Co mají cápci přijeli autem, ty vole. To je pro zkoumávačku. Jo, chceš vidět, co tady spadlo, kámo? Čo? My jsme tady byli, nedávno. Počkej. Čo, a tady to ještě jakoby bylo, tady to se jí bylo nahoře. To bylo mají nahoře a to se vyrvalo, kámo, a spadlo to. Všechny to bylo, víš, jaká to musela být mrda, kámo. Nebo tamhle na střeše na zeolitu, tam bylo takové ještě střecha, před tou stranou, do té druhou stranu, protože jsme nedávno lezli a už tam není, už spadne. No. To není podzemí, ten kanál. Tak užívej, kámo. Já jsem myslel, ten komín jenom tam na takový ten bachor. Tam má ta na. No, my jsme lezli tam nahoru. Čo tady je trap house? Čo tady má trap house? Vy tam máš madrace a ty máš všechno, víte? Je tam někdo Tomáši? Ne. Smrdí to tam, že jo? Jo, asi není vůbec. Tady dřív byl moje gaučka, ale jsem ho rozkopal. Tady je, hele, nějaký křeslo. Ne, kámo, tady bys mohl vybrat křeslo a dát si ho rozkopal. No určitě, ty vole. Plný nějaký hoven, vole. Víš, co jsme tady dělali, kámo? Pojďte za mnou. A to je nejvíc pervar třeba. To se dělali vždycky z koblížky, až nás toho bolelo pár rameno, kámo. Uvidíš sám.